Černobílá může být fotografie, film nebo dnes už klasická módní kombinace. Černobílé téma bylo také hlavním motivem obecního plesu v Josefově. Na tématických večerech, ke kterým josefovští přistupují opravdu zodpovědně, není nouze o zajímavé masky. Letos jsme tak v sále kulturního domu mohli spatřit tancující kostlivce, veselé jeptišky, zebru a dokonce jednu nevěstu. Sestrička, zdrávo! Dříve tady u nás bývalo, tak jako všude v ostatních obcích, bývaly společenské plesy, ale tady v Josefově na ty společenské plesy moc lidi nechodili. Snažili jsme se to odlehčit tím, že děláme tematické plesy, tak vymýšlejí nějaké originální oblečky. Dá se to v uvozovkách pojmout jako maškarní, ale je to takové odlehčené. Nemusí děvčata nemusí vymýšlet drahé roby, chlapi si nemusí kupovat drahé obleky a myslíme si, že to je příjemnější a ty lidi nám začali chodit na tady tyto plesy. Jaký je program dnešního plesu? Tak program je velmi jednoduchý. Hraje nám tady skvělou hudbu disc-jockey. Když jsme tady dnešní vystoupení, okolo 12. bude losování tomboly a mezi tím se lidi budou bavit. Tak jak je u nás zvykem, asi pravděpodobně dobře. A viděla jsem, že tu dnes máte velmi bohatou tombolu. Kolik je tam cena, kdo se na ní podílel? Tak tombola je velmi bohatá a oproti loňským rokům zhruba nějakých 380 na cen tam je. Podíleli se na tom jako samozřejmě největším dílem obec Josefov jako největší sponzor. Tím, že tu tombolu děláme v takovém větším duchu, tak prakticky ty peníze rozdáváme těm našim občanům, protože těch je tady asi 99%. A velmi příjemně nám překvapilo, že ti naši občané i ti sponzoři byli letos velmi štědří. Barvy do černobílého sálu vnesla taneční skupina EM Dancers Břeclav, která tu představila vystoupení inspirované muzikálem Mamma Mia. Taneční skupina EM Dancers vlastně funguje už skoro 17 roků pod duhovkou středisko volného času. A máme tam lidi ve věku od 5 až do 50 let. Naším největším úspěchem bylo mistrovství světa v Chorvatsku, kam jezdíme jednou za dva roky, kde jsme získali už několik titulů 2013, 2015 a teď 2017 a vzhledu okolností i tato choreografie byla na mistrovství světa v hlavní věkové kategorii, kde taky vyhrála titul mistra světa. To vlastně sestřih nejznámějších písniček tady z toho filmu. Tady ten nápad vlastně jsme dostali, když jsme byli tady s tou bandou na muzikálu Mamma Mia, kdy tam ti kluci tancovali v overalech, tady v těch ploutvích, měli na sobě ty oblečky, tak chlapi tenkrát seděli a říkali, Blážo, jestli uděláš tohle, tak do toho jdem. Tak jsem to udělala. Dámy a pánové, Mamma Mia! Není pochyb o tom, že černobílé téma plesu mělo ten večer úspěch. Na mnohých kostýmech bylo znát, že už jen jejich vymýšlení přineslo jejich nositelům spoustu zábavy. My jsme přemýšleli s kamarádem, že bychom šli na něco spolu a napadlo nás, když to bylo černobílé, tak první, tak zebra, tak jsme přemýšleli, že jak to nejdřív udělat. Na internetu jsme hledali inspiraci a dneska jsme to vytvořili teprve, tak doufám, že to není ušité horkou jehličkou a že to vypadá dobře. A jak se zatím cítíte v tomto kostýmu? Je to praktická záležitost? Já myslím, že celkem jo, ale
je to trošku volnější, takže to luftuje, což je docela dobré, ale v té hlavě je strašné horko. Navštěvujete tento ples pravidelně? Ano, letos jsem tu po třetí a určitě přijdu i příští rok. Takže se vám to zatím líbí? Velmi. Já se zeptám na váš kostým, jak vás to napadlo? To nenapadlo mě, ale mamku, tak jsem byla tak přemluvená, abych se přidala. Za každou úspěšnou akcí stojí pečlivá příprava a obětavost pořadatelů a nejinak je tomu v případě tolik oblíbeného obecního plesu. Máme tady hodně sponzorů, dávají do tombole také místní, kteří to nosí už týden vlastně dopředu. My potom tady s Lenkou Rebendovou, kterou to připravujeme, a s Radkou Pospíšilou, vlastně s manželkou pana starosty, tak připravujeme ty balíčky, dáváme to trošičku dokopy, to si nachystáváme buď ve čtvrtek, potom v pátek zase chlapí, nebo jako z obecního úřadu, co jsou na tom, tak oni chystají sál, nazdobí to, no a my potom zase v sobotu, zase ráno se tady všetci zejdeme a chlapí mě jako nosá prostě jako ty výhry, všetci tady dole a já to tady chystám na ty stole. Podle pořadí, prostě jako, aby jsme v tom neměli zmatek. Zvětlo, kolik, zraz motorek, výmení, osvíra,